A já už jsem to taky říkal, mně se strašně líbí ta agrese, jako, to neznamená, že si myslím, že vyhraju, ale jako sázím se na ně, říkám, že vyhraju teda. Věří mi. No přesně, to bude to dobrý, takže rozhodně Lidový Gaming a já to můžu předat našim komentátorům a může Pokouš mluvit. Je až překvapivé, jak jedna jediná prohra týmu SUBY a absolutně otřásla důvěrou všech. A i v takovém zápase proti Lidovému Gamingu jsou lidi opravdu ve velkém hlasovat pro Lidový Gaming oproti SUBY, to mě jako překvapuje. Svým Rightclickem 100% bude schopný hodně pushovat ve žež, každá snapa. Má šestý level a tady to bude dost nepříjemné. Pro Cyra, on totiž vyhodil Cookie na creepa. Snažil se tam nachytat možná ADho, ale bude ho to stát život, protože ty kogy jsou pro něj příliš, aby se z toho dostal. Johnny Ebola tady dořídí dokonce toho Clockwerka. Možná, že by jim to ten kill mohlo dát, ale spíš se to otáčí proti němu. Sechy, Razou se ho tam smusnul. Já se bojím, že v tenhle moment jejich dofarmování bude spíš prohlubovat ještě ten rozdíl, protože SUBA prostě farmí v tenhle moment rychleji. Je tam teda por na midlu od LG, Johnny tady zkoušel kombíčkem rozjet Filminiho, ale ten si z toho absolutně nic nedělá a teď je tam docela zajímavá koila od Hutyho, dokonce tam přichází nějaké ty Mortimer Kisses, které by měly stát se jeho život, ještě kousek, ne, on to stále přijívá nějakým způsobem, Ambik je tam, nevím, jestli času vypínat, jako je Ziggy. Byl hozený právě na to Shadowfienda, bude ho to stát život. Johnny tam sice za to umřel, ale myslím si, že odvedl velký kus práce. Konečně zabili Cechyho. Čeva hodně bohozy, teda diveoval teď po tu věž, ale přežil. Naštěstí měl svoji rutinu připravenou. Nakonec to byla dobrá akce pro Lidový Gaming, protože ten Cechy na Shadowfiendě je top network, takže se to vyplatilo. Sice je to za dva, ale ubránili věž a mají asi nejlepší kill na mapě. Nám tě asi poslouchá, Filmy se snaží najít Cyra, to je ideální začátek, je sice hodně hluboko, ale myslím, že ten týmu velmi brzo přijde, už jsou tady, ta trestná výprava si tam sebere Snapfire, sice zkouší stampy, no tady ale škoda, že dostal Silence, právě ten Kentaur, protože tam mohl dát stu na 3, ale skočil do toho Fearu od Nightstalkera a to bylo pro ně osudné, teď možná ještě Always bys měl pozor, ale se naštěstí z toho dostane, jako nevím, no jestli má vůbec, protože to je místo buybacku v tenhle moment? A počkej, a Filmy tady iniciuje právě proti Johnnymu, to je hezký začátek. To se vypnul velmi rychle z další defenzivní Stampede, které se právě prostanou, že a nevyužívá ten Blink Deck, nakonec si toho Johnnyho přece jenom našel. Káska tam dělá poměrně dost a to Joe, ta damage, která tam přišla od toho Shadowfienda, byla opravdu nemilá. Ambík, hezký, z toho proti Ademu, ale počkej, je tam nádherná koila od Hutyho, budou schopni z toho LG něco dostat, ještě kdyby tam zabili, alespoň to Nightstalker se jim podaří, on tam ale postunovej, načistí si dává ultinu. Dostane se z téhle akce pryč, je tam ale buyback na Johnny Ebolovi, ale Ambik se tam snaží dál, nachází si tam právě toho Hayatla, tam dává na studium, že to bude kávat Cechymu. Huty je tam mezi všema, dostává se nakonec pryč, je to trade offlinkáře za offlinkáře, Olvej se tam vrací zpátky, možná by si mohl skupit zabít toho Hayatla, se mu opravdu podařilo, ale bacha, chtělo by to nějaké škůče, aby se z toho dostal pryč, ale nedostane. Má naštěstí buyback ready. Tak to byl takový jojka move, jdu se obětovat za pětkovýho supporta. Ale mám ten kill. Pojistil jsem to, chlapi, je tam ten late game. No jo, no. Takže jsou teďka nějaký high ground, ale ten Tiny má buyback. A, no, Filmy tady dokonce ne dva hrdiny nám nejde v těch kogách, to bylo moc hezký. A ten Kentau, ten se rozsypal úplně. A jde se na tron. Co si to říkal o těch hukách? No dobrý, no, tenhle byl pěkný. No a jako baráky padají jak nic. A už padá i tron. Johnny zkouší tady ještě rozjíždět právě to Hayatla vzadu, jenomže nejsou schopni ho absolutně vyzabíjet a znovu ten Kentaur dostal. Nakláračku od Cechyho, SF-ko je absolutně nezastavitelné. Čevu čeká stejný osud a je to kolnuté GG. Díti. No, klukům z Lidového teda moc nevyšel ten early game. Mně se ten jejich draft teda jako líbil, ale nevyšel tam žádné ty rotace na to SF-ko. Párkrát ho tam chytli, ale nikdy nezabili. SF-ko vždycky uteklo, mělo nachystané styky. Pěkně zahráli.